možná nastavení, že jo, to mluvení, že prostě mluví jeden a druhý nemůže, to by se možná taky dalo nějak přinastavit, a co to potom poděláš lidem? Jasně, no. To jako já vím, ale prostě občas kecáš, že jo, já jak jdu druhý, tak se tebe nevidím v podstatě a pak tak dopadne, hej. A to se furt vylaďuje, jako dodržujem nějakou vzdálenost, no nějakou kamionáckou, no víš, jak jezdí, u kamionáci nalepený ještě víc než my, že? Pak to vidíš večer ve zprávách, 4 kamiony na D1. Potvrzuji, mám to stejně, jsem si zapnul navigačku taky, Advisor. Já když třeba jdu singláč, tak si doma překliknu na mapu, podívám se na mapu v rohu, kolik mi zbývá a jdu dál, že jo. Je to nezapínám ani to F5-ku. A takhle konfiguruji si zapnout musím, no. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Já to bude za dnešek výdělek, ty ve zakázek, víš co. Aspoň odmažím trošku tý minus, to, co tam napáchal Patrik. Seďte vpravo.
Házel ten pomadl, 79. Můžeš pravou, máš to čistý? Nemáš zač, už zavírat skupinu, tak jsem říkal, že tě budou hýrat. Jestli to máš čistá, máš volno, nebo tak, když jsi dlouhej. Já taky, ale taky jsem odbočoval, že říkáte, a ty jsi to měl těsně, člověče. No a oni pak čumí, že nevědí, že? Potom si vám to vytočili, jak je to možné? No jasně, ale vyjel mi tam autobus, jo, takže na tebe nevidím úplně, ale nevadí, já se nám zbavím. Můžeš valit, předěl jsem ho. To je plásek přes kapsu, když mi půjčuje takový trak, ty. Si říkali určitě, ten jezdí s Vítou, s kolegou, i ten ho pohlídá, tak to je rozseka určitě. Až půjdeš potom Olomouc, nebo něco, tak se tam potom podívej, jestli mám měl nějaký změničky, jo. Jasné, pohoda. Jako ono, ty změny úplně velký neuvidíš, jediný co uvidíš na první pohled, jsou provozené firmy. Olmac Moravou jsem prohodil mezi sebou ty dvě, kvůli jednění úpravy. A když pojdeš potom po dálnici okolo těch firm, tak si možná něčeho všimneš, no. Možná, že jo, vůbec nevím, kudy jedeme, aby ti popravdě řekl, ale asi jo, někdy bys to měli potkat. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Odbočuju a prší mi taky, díky za info. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Nevadí, najdu novou trasu.
Že se spojíme, jo. A hlavně hodně dobře kvůli těm módům, že vytáháme módu
Kolik? 4,40? 5,40? Valí nám to pěkně, to, co potřebujeme, máme, jo. Já po ten Evžen, že je docela oblíbený ty Scanie, abyste si dokonce všimnul, že on to na, on je napsal do rychlých zakázek, takže minule mi to dal moje Gčko, a navíc už tam na Evženovi funguje tam na Evženovi mrtvý úhly, jako se vraš na tu kabinu, ne, klasika, ty haletky. Naopak teďko potřebuji ještě větší, protože ten náš motor je tuším napsaný a ten motor napsaný tuším není, že jsem se ty, já jsem si půjčil jakoby ty defy, ty zvuky z toho, ale vepsal jsem spotřebu k němu, takže ono nevím, no, jak to bude. Tak říkám, to bylo peť a spotřebu neřešíme, jako když nejde za 70 nebo za 60, jo, tak to není nějak hrozný číslo, že jo. 35 je dobrý třeba, nebo 40, to je v pohodě. Držte se vpravo a potom seďte vpravo. Sjeďte vpravo. To není ani o motoru, je to spíš to podle mě dělá ten podvozek kapacita nádrží, víš, se to nepamatuje, jako by nepamatuje právě, tak. Když tam nahodíš, já nevím, on si pamatuje, že tam měl třeba maximální kapacitu 1300, nebo kolik má ten dafík, teď nevím, jo, a ty jsi tam hodil nějaký LNG, který má kapacitu napsanou, ježiš, teď nevím, 300 pane, zhruba, že si prostě hodil jakoby třetinovou nádrž. A vlastně ty litry zmizely prostě někam, kdo neznámo. To se nic neděje, mě taky vétrok napíše kolikrát 50 litrů rovných, to 50 litrů prostě jsem v životě rovných neměl, ani náhodou, anebo napíše prostě stovku, že jo, což je maximální ekonomika, jakoby.
databázi nebo ten kód té hry a udělali ten neoficiální mulťák, jako že tracker FP, tak to mě odradilo, že prostě mulťák zkoušet nebudu. A když potom vyšla zpráva, že bude mulťák prostě oprikou a uzavřená skupina, že si budeš moci dělat jako jenom prostě firmí nebo takhle s kámošem, tak říkám, no, někdy to zkusíme určitě, to mě láká docela. Že by to tady někde bylo v nastavení, že by se dalo jakoby, aby mluvili dva naraz.
děkuju moc, hoď tam nějaký video na YouTube, já se rád podívám, jestli máš něco a...